Já jsem říkala, že protože bych chtěla pracovat v zoologické zahradě, a pan profesor na to mi řekl, že se mi to nikdy nepodaří. Taková žirafa třeba není vůbec stavěná na to, aby se pohybovala po nějakém namrzlém podkladu. Bohužel my už ho máme jen jako zvíře expoziční, dalo by se říct jako pracovníka propagačního a marketingového oddělení. Taky samozřejmě je důležité shromažďovat ta zvířata v zoologické zahradě a snažit se je rozmnožit. Když třeba někomu spadne fotoaparát k vlkům, tak je fakt, že prostě ti vlci ho seberou. Pozorujeme návštěvníky, že ti makaci berou různé věci. A samozřejmě český člověk chce vědět, jestli opravdu. Hezký den, přátelé, vítejte u další epizody našeho podcastu Hana jede a mým hostem je dnes Libuše Veselá, zooložka v zoologické zahradě Olomouc. Dobrý den. Dobrý den. Tak moje první otázka na úvod bude směřovat na vás logicky. Prozraďte mi, jak dlouho už jste zooložkou, jak dlouho se staráte o zvířata? Tak to snad ani by nebylo vhodné říkat, ale řeknu to, v srpnu tomu bude pěkných 46 let. Což je úctyhodná doba. Prozraďte, jak jste se vlastně ke zvířatům vůbec dostala? No, já to ani nemůžu vlastně říct, jak jsem se k tomu dostala, protože mě asi nikdy nic jiného nenapadlo. A vzpomínám si, že když jsem byla dítě dalece předškolního věku, tak jsem si myslela, že vlastně všichni lidi na světě, kteří pracují v různých profesích, jako třeba učitelé, prodavači, vědci, já nevím, popeláři, že to jsou všechno ti, kteří se nedostali do zoologické zahrady, protože samozřejmě logicky každý musí chtít pracovat v zoologické zahradě. A vlastně teda od tohohle věku jsem v té zoologické zahradě pracovat chtěla a držela jsem se toho neustále až do maturity a potom víceméně na přání rodičů, teda jsem chodila na gymnázium a potom jsem nastoupila na přírodovědeckou fakultu v Brně, kde jsem studovala biologii a to proto, že tehdy ještě třeba takové ty speciální obory na Vysoké škole zemědělské nebyly. No a v prvním ročníku pan profesor, který vyučoval obecnou zoologii, tak se nás ptal, co nás vede k tomu, že jsme, nebo proč jsme si zvolili právě tohle, toto, tenhle ten studijní obor. Já jsem říkala, že protože bych chtěla pracovat v zoologické zahradě a pan profesor na to mi řekl, že se mi to nikdy nepodaří. Že prostě ten zájem o tuhle práci je tak velký, že se mi to nikdy nepodaří. Což mě vedlo k tomu, že po jednom roce studia jsem přešla na dálkové studium a už v těch 20 letech jsem teda nastoupila do zoologické zahrady jako ošetřovatelka. A v té pozici ošetřovatelky jsem setrvala asi 15 let, což vůbec nebylo na škodu, bylo to výborné. A já se musím zeptat, po tak dlouhé době dalo by se říct, že už si se zvířaty rozumíte? No tak asi ano, asi by se to dalo říct, ale ono to není, no možná je to otázka dlouhé doby, ale určitě není to otázka žádného vzdělání nebo něčeho takového, to buď člověku dáno je nebo není. Tak asi. Ale rozhodně délka nebo celá ta dlouhá doba, kdy jsme u zvířat strávili prostě spoustu času, tak tomu přispívá. To bezpochybně. A já se zeptám, se kterými zvířaty jste v kontaktu nejdále? Jestli třeba už v mládí jste měla nějaká zvířátka doma, nebo potom v rámci třeba praxí jste se začala potkávat s některými druhy? No, já jsem měla zvířata doma už od mala.
Já jsem měla takovou skvělou babičku, která měla jednak strašně ráda malé děti a jednak měla strašně ráda slepice. A my jsme s tou babičkou vždycky čas od času šli do trhu, koupili jsme si slepici a potom jsme ji seznamovali s ostatníma na dvoře. To bylo trošku jiný systém chovatelský, než jak se to děje většinou v současné době. A tak na tom dvorku jsem strávila vlastně úplně ten věk toho nejmenšího dítěte. Měli jsme králíky, kočky, psy, všechno. Mm-hmm. A od těchto zvířat, která samozřejmě běžně se úplně v zoologické zahradě nevyskytují, jste se potom dostala i k těm ostatním? Od těchto zvířat jsem se dostala právě k exotickým zvířatům v zoologické zahradě. A musím říct, že to je trošku z jiného soudku, ale že v současné době současné děti asi mnohem víc znají třeba lvy a tygry a žirafy a podobné věci, než ta domácí zvířata, která mají babičky na dvorkách. Je to tak. No, když jsem nastoupila do zoologické zahrady, tak tenkrát zase z dnešního pohledu je to takové humorné, ale tenkrát to bylo tak, že v podstatě všichni chtěli pracovat u kopytníků. I já jsem chtěla pracovat u kopytníků. Jsem strašně chtěla pracovat u kopytníků, ještě než jsem v zahradě nastoupila. Nicméně každá nová ošetřovatelka nastoupila na pavilonu opic a v podstatě tam musela setrvat, dokud nenastoupila nějaká další nová ošetřovatelka. A tak i já jsem nejprve pracovala na pavilonu opic, potom jsem přešla k těm kopytníkům. No a to byla taková doba, kdy se měnila se kvalita nebo celkový ráz zoologické zahrady. Bylo to v 70. letech a bylo to v době, kdy inženýr Wagner vozil zvířata do královedvorského safari. My jsme tenkrát se k tomu nějak jako zoologická zahrada postavili velmi vstřícně a také u nás jsme založili takový safari výběh. Ovšem já jsem tehdy v tom neměla ani poradní slovo, samozřejmě jsem byla mladá začínající ošetřovatelka, nicméně v tu dobu se prostě přicházelo od takových různých srnek a srnců a daňků a muflonů a takových podobných na africká zvířata. Učili jsme se s tím zacházet a bylo to krásné období plné veliké euforie z toho, že jsme se tady k těm zvířatům dostali a že prostě máme možnost s nima pracovat. A prozradíte mi, které zvíře vás třeba na první dojem hnedka nějak fascinovalo, že jste z něho byla úplně unešená, když jste se s ním setkala v zoologické zahradě? No, já jsem byla napřed fascinovaná tím, že vůbec v té zoologické zahradě jsem. A samozřejmě potom všechna ta africká zvířata mě patřičně fascinovala, když jsme s tím mohli zacházet a mohli jsme s tím manipulovat a krmit je a všechno, tak to bylo zcela fascinující. Potom samozřejmě první žirafy, ale co mě teda opravdu fascinovalo, tak když už jsem v zoo pracovala nějakou dobu, teď ale fakt nejsem schopná říct prostě po jaké době to bylo, tak přes naši zoologickou zahradu projížděl nějaký přepravce, který u nás dokonce nocoval a převážel buď z Vídně do Varšavy nebo opačným směrem, to už taky nevím, převážel mravenečníka velkého. No a jak on tam nocoval v hostinském pokoji, tak auto s mravenečníkem stálo na dvoře a my jsme toho mravenečníka vlastně poprvé viděli zblízka na vlastní oči a to jsem byla zcela fascinovaná tímhle zjevem a říkala jsem si, že k tomu se my nemůžeme nikdy dostat, prostě, že my nikdy takovéhodle tvora nebudeme v zoologické zahradě mít. A jo, a máme. Máte. A už jsme je i mnohokrát rozmnožili. Když jsme u toho mravenečníka, vzpomenete si, ve kterém zhruba roce se dostal i do olomoucké zoologické zahrady? Určitě, to si vzpomenu velmi dobře. Mravenečníci se dostali do olomoucké zoo v roce 2003, když jsme založili pavilon Jižní Ameriky. A byli to dva mravenečníci, kteří přišli
jako mláďata, takže byli tak ročník 2002. Jeden z nich dosud stále v naší zoo je. A když jsme vůbec u těch zvířat, jak vlastně těžké je třeba sehnat pro zoologickou zahradu nějaké zvíře? No, někdy to je těžké, někdy to není těžké. Ono postupem času, jak prostě všechny zoologické zahrady se učily ty zvířata chovat, starat se o ně, tak vlastně různá zvířata, která předtím byla těžko dostupná, tak teď třeba jsou až tak dostupná, že pro ně je těžko najít umístění. I to je možné. A zase fakt je, že i v dnešní době jsou zvířata, která se seženou velmi, velmi těžko a třeba to ani není nic tak zvlášť mimořádného, ale jsou to prostě zvířata, která se tak nemnoží v zahradách nebo se jim zoologické zahrady tolik nevěnují, anebo je to prostě z nějakého důvodu těžké. A vy třeba osobně máte nějaké zvíře, které byste moc ráda viděla ve výbězích Olomoucké zoo? Aha, no určitě. Já bych moc ráda ve výbězích Olomoucké zoo viděla ještě nějaké další druhy antilop. Třeba bonga, anebo nějaké malé antilopky, dikdiky, nebo něco takového. Mhm. A já se třeba musím zeptat také na otázku, která se pojí s počasím, protože samozřejmě my se bavíme o zvířatech, která jsou zvyklá žít více na jihu od našeho pásma. Samozřejmě jsou i zvířata, která žijí více severněji. A potom, když je zhromáždíme takhle na jednom místě do toho mírného pásu, kam vlastně Česká republika spadá, tak není to třeba pro ně náročné, nebo jim dokážete vytvořit takové podmínky, že si jim žije i tady dobře? My se každopádně snažíme, aby všem zvířatům, která máme, se u nás žilo dobře. Pokud jsou to zvířata, která v přírodě obývají teplejší oblasti, tak na zimu bývají zazimovaná, buď teda jsou v zimních ubíkacích trvalé, anebo je zavíráme a vypouštíme každý den, to je různé. Třeba takové žirafy se každý den zavírají a vypouštějí a neustále se s nima manipuluje každý den i za toho z téměř nejhoršího počasí chodí ven aspoň na krátkou dobu, která je nutná k vyklízení vnitřní ubikace, ale samozřejmě to předpokládá dokonalou údržbu výběhu, protože taková žirafa třeba není vůbec stavěná na to, aby se pohybovala po nějakém namrzlém podkladu a tak je potřeba ten výběh úplně vyklidit, úplně, aby neuklouzla, protože postava žirafy je velmi nestabilní a zároveň je to takové zvíře, které pokud by se stalo a spadlo, tak je velice těžko tomu pomoct. Takže je to velmi náročné a je to velmi zodpovědná činnost, ale přesto se to musí udělat každý den. A některá zvířata zase se zavírají třeba na podzim a pouštějí se ven až na jaře. To jsou třeba antilopy oryxy, kteří za tu dobu, kdy jsou zavření v zimovišti, tak každá ta samice si porodí mládě, odchová si mládě a potom do výběhu vycházejí na jaře i s těmi mláďaty. Zavírají se na zimu taky někteří ptáci, ale zase některá ta zvířata jsou vlastně venku trvalé, nebo takhle s možností schovat se do tepla, ale můžou si vylízt, kdy chtějí, to jsou třeba klokani. Tak. A já se třeba zeptám ještě, vy jste mluvila o těch žirafách, tak samozřejmě v Česku panují i záporné teploty, čili když je pod nulou a vy třeba vypustíte tu žirafu ven, tak může se stát třeba, že ta žirafa dostane rýmu? No, to žirafa může zajisté dostat rýmu, ale my nedopustíme nebo neděláme vše pro to, aby se tak nestalo z toho, že by se nachladili. Oni opravdu, když jsou teploty v záporných hodnotách, tak chodí ven třeba jenom na čtvrt hodiny, jenom na to uklízení toho výběhu. To zase za tu dobu se nenachladí, ale je pravda, že žirafa je zvíře, které docela špatně hospodaří s teplem, takže pokud by teplota ve vnitřní ubikaci nebyla dostatečná, trvale jako dostatečná, to znamená kolem 18 stupňů třeba, tak by se to projevilo na kondici těch zvířat.
A jak daleko budou od pravdy, když si tipnu, že zrovna žirafy jsou takovými největšími lákadly pro návštěvníky Olomoucké zoo? No, tak žirafa je celebrita samozřejmě. Žirafy jsou velmi zajímavá zvířata pro návštěvníky. Fakt je, že my máme takovou větší skupinu, měli jsme ještě mnohem větší, maximální počet žiraf, které jsme měli v naší zoologické zahradě, tak bylo 22 kusů, teď jich máme 10. Ale třeba takový náš žirafý samec Mark, který momentálně má 19 roku a je už mimo chov, tak ten působí opravdu velmi monumentálním dojmem a je to takový typický představitel toho poddruhu žirafa Rothschildova. Měří něco málo přes 5 metrů a prostě ve všech směrech splňuje požadavky na tohle, toto zvíře. Ovšem, bohužel, my už ho máme jen jako zvíře expoziční, dalo by se říct jako pracovníka propagačního a marketingového oddělení, protože všechny ty žirafí samice, které jsou ve výběhu, kromě jedné Samanty, která je s ním a která je ještě o rok starší, tak všechny jsou jeho dcery nebo vnučky. A kromě teda žiraf, jaká zvířata ještě nejvíce táhnou návštěvníky? Tak určitě táhnou velké šelmy, velké kočkovité šelmy, myslím si, že táhnou i vlci. Samozřejmě opice, různé druhy primátů, třeba takový průchozí výběh pro makaky je velmi zajímavý pro návštěvníky, protože se tam dostanou do přímého kontaktu s návštěvníky, ale je fakt to, že když my třeba děláme nějaké tábory pro děti nebo nějaké takové podobné akce a jenom pro zajímavost a pro naši informaci dáme nakonec anketu, která zvířata se jim líbila nejvíc nebo která prostě mají nejradši, tak většinou je to kozí výběh se zakrslými kozami. A tam předpokládám, že je to také díky tomu kontaktu. Je to díky tomu kontaktu určitě, protože děti mají rády kontakt se zvířaty a je to pro ně velice pěkné a příjemné a přínosné, když můžou k těm zvířatům si do toho výběhu vlíst a přímo s nima prostě si je tam pohladit a tak. Obecně ten trend vlastně takových těch otevřených, třeba i společných výběhů, kde člověk nebo návštěvník se může vlastně projít, eventuálně projet třeba v rámci nějakého vláčku nebo minibusu, tak se z mého pohledu stává trendem. A je to vlastně lepší třeba i pro ta zvířata, že přichází do kontaktu s jinými druhy, že mají vlastně k dispozici větší prostor? No, ono je to takové, je to k diskuzi. Rozhodně ty velké otevřené výběhy, které případně jsou průchozí pro návštěvníky, tak právě pro návštěvníky jsou atraktivnější, nepochybně. Pro zvířata určitě ta volba vždycky je taková, aby si ty zvířata nějak neškodili nebo aby navzájem jeden druh neterorizoval ten druhý druh. A velké výběhy, on je to takový všeobecný trend, že prostě v zoologických zahradách se dělají velké výběhy a že prostě návštěvníci chtějí vidět ty zvířata ve velkých výbězích, ale fakt je, že ze chovatelského hlediska každá smíšená expozice přináší určité problémy a nebo velká většina smíšených expozic přináší problémy a pokud třeba fakt záleží na tom, aby jsme ty zvířata rozmnožili, tak to není vždycky úplně ideální řešení. A tento pohled mě docela zajímá. Řekněte třeba i vy z toho chovatelského nebo ošetřovatelského hlediska, jaké další třeba úskalí tam je. Může to být třeba vůbec to nahnat určitý druh třeba někam do tepla, když to tak řeknu, nebo je to třeba problém při krmení, aby si třeba potravu neujídali, nebo prozraďte vy. No, můžou to být různé problémy, můžou to být třeba zrovna problémy při potravě, aby si to neujídali, ale třeba taky v tom, že i když i když ta dospělá zvířata si navzájem nic nedělají a úplně žijí v ideální harmonii, tak v době, kdy mají mláďata, tak navzájem se různě ruší a zasahují si do toho a tak. Takže někdy to dělá problémy.
Olomoucká zoologická zahrada měla loňský rok nejvyšší návštěvnost za posledních 10 let. Bylo vlastně návštěvníků bylo přes 367 tisíc, i když jste vlastně měli 4 měsíce z roka zavřeno. Tak čím si vysvětlujete tento rekordní rok? Tak asi těžko říct, člověk nevidí úplně do hlavy návštěvníkům, co je k tomu vede, ale myslíme si, že ta doba celkově byla taková, že lidi nemohli nikam, nemohli do kina, do divadla, na různé akce, všude byli limitováni různými předpisy a podobně, no a tak chtěli samozřejmě se dostat ven a možná i podvědomě, že se třeba ta veřejnost trošku bojí toho koronaviru, tak se víc bálí do kina nebo někde, než chodit po venku po zoologické zahradě. Druhá věc je ta, že byly takové tendence, nebo že byly obavy určité, jestli ty zoologické zahrady vůbec se udrží, jestli budou dostatečně financovány bez návštěvníků, tak jsme se setkali s obrovskou vlnou podpory a zájmu a ti návštěvníci také nás navštěvovali a chodili se na zvířata dívat. No a nás to velice těšilo, protože u nás vždycky jeden třeba takových vrcholů návštěvnosti bývají Velikonoce. Na Velikonoce bylo ještě kvůli opatřením proti šíření koronaviru zavřeno, takže tam nebyl nikdo, ale potom během sezóny vlastně každý den byly Velikonoce, protože každý den přišlo tolik lidí, že opravdu tam bylo plno. Plno. Jedním bez pochyby z oblíbenců zoologické zahrady byl donedávna také samec lva berberského, který se jmenoval Šimon, avšak ten bohužel teď přednedávnem uhynul. Tak jak jste se vy jako ošetřovatelé, zoologové smířili tady s touto zprávou? No, člověk se musí smířit se smrtí nejenom lidí, ale samozřejmě i zvířat a oblíbených zvířat a je pochopitelné, že žádné zvíře nežije nekonečně a prostě tak jako dáváme veřejnosti k dispozici zprávy o tom, že nějaká zvířata se narodila nebo třeba byla přivezena do naší zoologické zahrady, tak občas musíme také sdělit takovouhle zprávu, že nějaké zvíře uhynulo. Ten lev Šimon byl starý, narodil se 22. září 05, takže měl nějakých 17 roků, jestli to dobře počítám, a takže jsme ho znali od narození a samozřejmě jsme ho rádi a byl to velice takový významný člen celé té sbírky zvířat, ale on už delší dobu měl pohybové problémy. Jako starý člověk, tak i starý lev má pohybové problémy, takže byl léčen, no a teď teda dá se říct, že umřel stářím, že prostě příčina úhynu byl vysoký věk. Vysoký věk. Chtěli byste mít třeba do budoucna zase nějakého nového lva, nebo? No, my nového lva máme. Oni, tady těhletěl naši lvy náleží k poddruhu lev berberský, který v přírodě už byl vyhuben. A naše zoologická zahrada tyto lvy chová, ovšem je to jedna z mála zoologických zahrad, které je i rozmnožují, takže bylo jako docela problém sehnat pokud možno co nejméně příbuzného jedince. Nicméně poslední mládě tady toho našeho chovného páru, to byl ten lev Šimon a jeho manželka lvice Lily, která tam dosud žije, tak ti měli poslední mládě samečka Tembiho, který v zoologické zahradě je, a teď se podařilo k němu sehnat nějakou partnerku, která je víceméně nepříbuzná, takže vlastně znovu budeme mít nový pár. Prozraďte mi tady, když se bavíme o těch ohrožených druzích, tak jsou třeba zoologické zahrady vlastně to správné místo, kde eventuálně zhromáždit jedince, kterých ve volné přírodě už tolik není pro to, aby byl ten druh zachován? No, zoologické zahrady se snaží především účastnit se na ochraně zvířat v místě jejich přirozeného výskytu. A pořád prostě přispívají na různé záchranné programy nebo účastní se různých záchranných programů
přímo jako v té původní vlasti těch zvířat, ale taky samozřejmě je důležité shromažďovat ta zvířata v zoologické zahradě a snažit se je rozmnožit, protože taky ti odchovaní jedinci můžou být vypuštěni nebo můžou posílit tu přírodní populaci a můžou být vypuštěni prostě do svého přirozeného prostředí. Není to ovšem vůbec jednoduché. Záleží na tom, u jakého druhu, jak to prostě probíhá. Relativně by bylo asi možné vytvářet různé introdukční nebo repatriační programy pro kopytníky nebo pro bíložravce, protože ti se živí vegetací, která je kolem nich, takže v podstatě zjednodušeně by se dalo říct, že se dá vytvořit nějaké zařízení v tom místě přírodního výskytu, výběh z ubikací třeba, kam se ta zvířata dají a kde je o ně pečováno, pak se výběh zvětší, pak se výběh odstraní a prostě jsou v podstatě schopní fungovat. Horší je to třeba u šelem, tam je to velmi, velmi těžké, ale dělá se hodně takových programů, třeba různých druhů ptáků a podobně. Tak z tohoto pohledu je dobré, když v zoologických zahradách ta zvířata ohrožených druhů jsou. A když se zeptám třeba na věk vlastně dožití, ať už se můžeme bavit o jakýchkoliv zvířatech, myslíte, že třeba ten život v zoologické zahradě má na ně pozitivní dopad, že třeba se dožívají vyššího věku, nebo je to čistě nahodilé? No, je to asi nahodilé, protože záleží na tom samozřejmě, každému zvířeti je dána jiná doba života, ale rozhodně my se snažíme, aby ta zvířata žila u nás co nejdéle a opravdu si vážíme starých zvířat, která nám dala mláďata a která prostě, na kterých jsme postavili svůj chov, takže třeba různé vysloužilé samice různých druhů a podobně nám tam žijí dál a užívají si svého zaslouženého důchodu a naši ošetřovatelé se o ně pěkně starají a mají je rádi a já je určitě se snažím i k tomu vést v každém případě, aby těch starých zvířat si vážili. Tak třeba faktem je, že pokud bychom měli uvést nějaký příklad, tak třeba například soby. Soby jsou zvířata, která je velmi těžké chovat v našich podmínkách, v podmínkách našich zoologických zahrad. A když jsme my s tím začali, s tímto chovem, tak se říkalo, nebo nějak se uvádělo, prostě jsme se dostali k informaci, že průměrný věk dožití sobu v zoologické zahradě je 7 roků, což je málo. A nám teď nejdéle žila sobice 19 let, což skoro už teda třikrát dokola. Že? A je to proto, že v přírodě ta zvířata rozhodně nemají tak jednoduchou cestu k získání potravy, rozhodně není pro ně tak jednoduché se uživit a také rozhodně stará zvířata, říkali jsme, že tak jako staří lidé, tak i stará zvířata mají různé pohybové problémy, tak třeba starý kopytník nějaký rozhodně by se stal kořistí nějakého predátora dřív, než by opravdu chodit nemohl třeba. Nebo tak. No a tak tím, že my se prostě o ta stará že těm starým zvířatům usnadňujeme život, tak rozhodně se dožívají vyššího věku. Pokud se týká třeba těch našich antilop, tak takové ty naše chovné samice těch oryxů nebo adaxů kolem 20 let prostě se dožijí. Prozradíte mi, stalo se vám někdy v zoologické zahradě, že vám třeba uteklo nějaké zvíře z výběhu? Já bych to měla zaklepat na nějakou dřevěnou podložku, ale musím říct, že se nám nikdy nestalo, že by uteklo něco, že by ta situace byla nějaká vážná, že by uteklo něco nebezpečného, nebo že by jsme prostě museli čelit nějakému takovému problému, aby jsme zabránili třeba úrazu nebo já nevím něčemu. Ale faktem je, že občas se stávají takové spíš
jako občas dochází k takovým humorným situacím, kdy něco malého třeba nám z toho výběhu uteče a musíme to vyřešit, tento problém. Jasně, tak to, někdy se to stane. Tou nebezpečnou situaci předpokládám, že kdyby utekl třeba lev nebo gepard, tam samozřejmě. No tak jasně, kdyby utekl lev nebo gepard, tak by to bylo nebezpečné, ale nebezpečné by bylo určitě, kdyby utekl i nějaký třeba, já nevím, pakůň nebo něco takového, prostě nějaké zvíře, které je schopné ublížit člověku. A co třeba napadají mě hadi, ti taky nejsou moc velcí, ale taky by třeba dokázali v případě ohrožení. Já si myslím, že my máme terária docela zabezpečná, nepamatuju si, že by nám hadi utekli. No a had by asi úplně moc daleko neutekl, protože oni nedrží teplotu, takže pokud by se dostal z toho vyhřívaného terária ven, tak asi by nebyl tak pohyblivý, ale druhá věc je ta, že než by teda tu teplotu ztratil, tak by mohl někam zalíst a těžko bychom ho našli. Z toho pramení určitě takové různé ty příhody ze soukromých chovů, že se had třeba někde schová mezi radiátory nebo tak a je těžko ho najít. Ano, ano. Stejně tak asi toto nebezpečí nehrozí u ryb. No, u ryb to nehrozí, u ryb určitě ne. Ty vám nemají kam uplavat. Já se ptám trošku naopak v tento moment, co se týká třeba chování návštěvníků vzhledem právě k těm zvířatům. Tak opakují se vám třeba nějaké nešvary, které návštěvníci opakují? No, tak opakují. Některé nešvary se nám opakují, ale opravdu musím říct, že naše veřejnost tady u nás na Olomoucku, i když samozřejmě ten pohyb je v rámci celé republiky, ale že prostě se nesetkáváme s takovými problémy, jako třeba někdy slyšíme z některých jiných zoologických zahrad. Ale přece jenom ty nešvary nějaké jsou. Tak nešvary jsou třeba, že návštěvníci samozřejmě se někdy snaží krmit zvířata tím, čím je krmit nemají. My prodáváme na vstupu takové granulky, které si můžou koupit a které můžou dávat různým druhům zvířat a je to lepší řešení samozřejmě, než kdyby jim dávali párky v rohlíku. Nicméně třeba v takovém výběhu těch zakrslých koz, který je velmi populární a který je pod vyhlídkovou věží, kde taky je restaurace, tak tam určitě ty kozy jsou krmeny ledačím, protože lidi si koupí nějaké jídlo a prostě se s kozami podělí. Ono nejde té koze odolat, když ta koza žádá, aby prostě něco dostala. No, druhá věc je, že krmí třeba kloukany nebo různá taková další zvířata, tak ti si to většinou nevezmou. To je teda ten nešvar s krmením. K opicím se nedostanou, ty jsou většinou za skleněnou bariérou a pokud je o ten přístupný výběh, tak tam je stálá služba, která prostě zabrání tady těmto věcem. No jinak, co jsou nešvary, tak jsou nešvary, že si nedávají pozor na svoje věci a ty věci jim padají do těch výběhů. Což obvykle není takový problém, pokud ten návštěvník to nechce zpátky. Ale když třeba někomu spadne fotoaparát k vlkům, tak je fakt, že prostě ti vlci ho seberou a není možno jim ho sebrat a vrátit to tomu majiteli. I když na té paměťové kartě má třeba něco velmi důležitého, na to se to zvířata neptají, taky někteří v tom průchozím výběhu z makaky máme takové různé cedule naučné nebo prostě různá upozornění, kde upozorňujeme návštěvníky, že ti makaci berou různé věci. A samozřejmě český člověk chce vědět, jestli opravdu, takže si vezme třeba mobil nebo foťák nebo klíče nebo něco prostě a nabízí to tomu makakovi a makak je neuvěřitelně rychlý, sebere to a uteče s tím na strom. Tak zase nejde prostě jim to vrátit. Nejde. Tak. Ano, ano. No, dokážu si představit teďka tu situaci, že vlastně za vámi přijde ten člověk, který o něco přišel a žádá vás o to vrácení. Ano, někdy žádá. Vy prostě úplně to nejde. Nemůžete asi lézt prostě po stromech a honit makaka.
A vybavíte si třeba něco jako vložně nejhoršího, co se vám třeba za ty vaše léta praxe stalo, že skutečně některý z návštěvníků třeba udělal a já nevím, narážím třeba, jestli se chtěl dostat do nějakého výběhu, jo, nebo jestli vložně fakt hodil třeba něco nebezpečného některému ze zvířat, nebo... Ne, nevybavuje se mi. Nic takového se mi nevybavuje. Nevím, jestli je to tím, že člověk nepříjemné záležitosti vytěsní. Možná teda jedině snad, ale to není zas tak strašný, že chtějí ukázat dětem třeba ty zvířata jako z bezprostřední blízkosti, nebo chtějí prostě, aby si sáhli ty děcka na nějaké zvíře a tak, tak to třeba zvednou to dítě a šáhni si tady sobovi na parohy nebo tak a vůbec si nedovedou představit, že je to nebezpečné prostě, že to zvíře může něco udělat, co ten člověk nepředpokládá. Ale jako opravdu si nevybavuju, že by návštěvníci nějak ublížili zvířeti. Nevybavuju si to. Což je asi ta lepší dobře, varianta. To jsme rádi, ano. To je dobře. Vy samozřejmě mimo tu klasickou prohlídku, tak pro návštěvníky pořádáte také další, řekněme, zážitky, které si mohou u vás zaplatit a jedno z nich je například komentované krmení a nebo potom také program nazvaný Zoo zadními vrátky, tak jenom bych vás poprosil v krátkosti, jestli byste nám představili tyto zážitky. No, tak komentované krmení se teď v posledních dvou letech neprovádělo z důvodu toho, že se nesměli lidé shromažďovat, jinak teda to probíhá asi tak, že během sezóny asi na 10 místech v zoologické zahradě v určitých časech podle harmonogramu se provádí krmení těch zvířat, takže přijde ošetřovatel prostě dá těm zvířatům to krmení a buď on sám ošetřovatel nebo pracovník marketingu prostě hovoří o tom, hovoří, co vidí. Tak tam je možno se podívat na komentované krmení a taky samozřejmě je možno se zeptat třeba na něco, co ti lidi chtějí vědět nebo tak. To je taková akce, které se může zúčastnit kdokoliv, ale asi je to docela oblíbené, protože je fakt, že takhle během všedních dnů v sezónu to provádějí ošetřovatelé třeba na místech přímo, kde se krmí a o víkendech dělá komentované krmení jeden člověk na všech místech. A když máme to komentované krmení o víkendu, tak máme takové návštěvníky, kteří přijdou na 10 hodin na to první a pak s tím komentátorem chodí prostě celý den, takže asi se jim to líbí. Potom máme program zadními vrátky do zoo a program dopoledne ošetřovatelem. Dopoledne ošetřovatelem je pro jednoho člověka a doprovod a probíhá to tak, že na dvou místech, které si ten člověk vybere, tak se účastní prostě hodinu tam hovoří s ošetřovatelem, jde přímo k těm zvířatům, třeba chystá jim krmení nebo krmí nebo něco s nima prostě dělá a je to teda jeden člověk plus doprovod, který ho může fotit a podobně, ty zvířata. A potom máme, jak jste řekl, zadními vrátky do zoo, což je takový trošku jakoby zkrácený tenhle program, můžou se toho účastnit i děti, takže třeba, já nevím, je to pro rodinu s dětma a zase pracovník marketingu je vezme do zázemí, můžou se podívat třeba na žirafy zblízka, na hrabáče, na různé na zvířata. Takže vlastně dostanou se do míst, kde běžný návštěvník kde se návštěvník nedostane. Nedostane a uvidí vlastně, jak probíhá celá péče a chov těch zvířat, takže určitě zajímavé i z tohoto pohledu. Zeptám se možná ještě na jednu věc, která samozřejmě se zvířaty souvisí a to je jejich takzvaná adopce. Já si vybavuji z let minulých, že u některých zvířat bylo třeba napsáno, že nějakým způsobem finančně podpořila buď to nějaká instituce nebo fyzická osoba, eventuálně právnická, tak probíhá tohle i nadále, případně jak moc to zoologické zahradě pomůže? Probíhá to i nadále. Člověk, no, ať už fyzická nebo právnická osoba, si může vybrat nějaké zvíře nebo nějaký druh, na který chce přispívat. A
prostě vyplní si takový formulář na internetu a se píše sponzorskou smlouvu a potom podle výše teda toho příspěvku se dále řeší, co prostě co s tímto člověkem, jak s ním dále spolupracujeme. Nejde o to, my si samozřejmě vážíme i těch nejmenších příspěvků, rozhodně si vážíme toho, když třeba nějaké dítě nebo babička ze svého důchodu dá třeba 500 na nějaký na, jako příspěvek na chov nějakého zvířete, ale těch sponzorů je takové množství, že opravdu nemůžeme úplně prostě třeba všechny zvát na různé akce a tak, ale rozhodně mají cedulku, kde je napsáno, že na výživu a chov tohoto zvířete přispívá někdo. Ten daný konkrétní, ano. No. Vy jste už trošku teďka otevřela téma vůbec té péče o ta zvířata, tak prozraďte mi, kolik hodin třeba vy osobně trávíte denně u zvířat? No, já teď teda pracuji jako zoolog a ten zoolog má i různou jinou práci, bohužel, než být u zvířat. Já trávím docela dost času, bohužel, u počítače, protože hlavně je potřeba vyřizovat poštu v souvislosti třeba s různými přesuny zvířat nebo s nabídkama a tak, zodpovídat různé dotazy, vyplňovat různé dotazníky týkající se zvířat, různých záchranných programů a podobně. Takže ten počítač někdy jako sebere hodně času, no a jinak se snažím trávit u zvířat co nejvíc času a on vlastně, ten zoolog, je takový stále ošetřovatel, akorát, že k tomu má nějakou další práci a k tomu má takovou, bych řekla, on by měl umět udělat všechno, co ten ošetřovatel, ale někdy je potřeba rozhodnout se a převzít odpovědnost. Asi tak. Řekla bych to ještě jinak, třeba, že já nevím, jestliže chováme krávy třeba nebo prasata, tak je vypracovaná metodika toho chovu a všichni vědí, co se dělá s třeba mladým dobytkem, s březím dobytkem a s kojícím dobytkem a já nevím co, všechno je známé a propracované, ale tady u těch exotických druhů to propracované není a je potřeba prostě mnohdy řešit různé věci, které jsme ještě nikdy neřešili, protože není tolik zkušeností ani v rámci třeba té jedné zahrady, ani obecně a každý ten případ je jiný. Rozhodně není prostě těch zkušeností tolik, takže je potřeba za některých okolností prostě zvážit situaci a nějak se rozhodnout a nemusí, opravdu člověk se vždycky nerozhodne dobře, ale musí mít čisté svědomí, že se rozhodl podle svého nejlepšího mínění a musí umět zodpovědět sobě nebo někomu třeba, proč jsme to takhle udělali. Ale samozřejmě teda to předpokládá být neustále s těmi zvířaty v kontaktu. Já vždycky říkám, ono není... Ta práce ošetřovatele je velice náročná a je to práce, kterou člověk musí vykonávat s určitým chovatelským citem. To se nenaučí na žádné škole. To je prostě dáno od Pána Boha, buď ano, nebo ne. A ty první roky většinou ten člověk se tak jako spíš do toho dostává, učí se a tak a potom tak třeba po třech, po pěti a někdo nikdy se nestane ošetřovatelem. Tak to je. Prozraďte mi, kolik ošetřovatelů má olomoucká zoologická zahrada? Předpokládám, množství těch zvířat to minimálně budou desítky. No, olomoucká zoologická zahrada má teď tuším 25 ošetřovatelů. A ti jsou rozděleni na jednotlivá pracoviště, pracují v takových skupinách, každý má svěřená teda nějaká zvířata, vzájemně se zastupují.
A zeptám se také na vůbec zájem třeba mladých lidí o toto povolání, o tuto profesi, tak hlásí se vám třeba i mladí studenti, nebo třeba tak, jak jste byla kdysi vy, vlastně i třeba děti, nebo ti, kteří jsou teprve třeba na středních školách, ptají se na možnost, jestli byla třeba možnost nějaké praxe, brigády v zoologické zahradě? No určitě, určitě se hlásí i mladí lidé, určitě těch zájemců o tuhle práci je dost. Ale jednak většinou jsou to děvčata, většinou jsou to ženy a druhá věc je ta, že ne vždycky všichni mají konkrétní představu o tom, co ta práce ošetřovatele obnáší. Ono někdy si ti lidi myslí, že ošetřovatel prostě se s těmi zvířaty mazlí, že si s nima hraje, že je krmí, ale ona vlastně většina práce toho ošetřovatele spočívá v tom, že těm zvířatům uklízí a je to taková práce manuální mnohdy těžká. Někdy je to spíš taková otázka pečlivosti, třeba u opic, u ptáků a podobně. Někdy je to prostě opravdu těžká manuální práce, což je u těch kopytníků. A ta zabírá většinu vlastně té pracovní doby a jenom taková třešnička na dortu je to krmení. Ale každý ošetřovatel by měl mít čas ty zvířata i pozorovat, takže rozhodně není to tak, že ta pracovní náplň by měla zaplnit celých 8 hodin, ale musí tam mít nějakou rezervu, aby prostě se mohl i věnovat pozorování, eventuálně řešit nějaké třeba problémy nebo tak. Ano, ano, které samozřejmě nějaké. Které vyvstanou. A nikdy tak ráno nevíme, když jdeme do práce, co nám zvířata připravila za překvapení. Já jsem se také dočetl, že denní náklady na krmení v celé zoologické zahradě přesahují 18 000 korun. Tak jak náročné vůbec sehánět potravu pro tolik zvířat a samozřejmě i tím, že každé zvíře potřebuje něco jiného? No určitě je to náročné, ale to je otázka spíš pro kolegyni krmivářku než pro mě, ale náročné je to potud, že samozřejmě se musíme vejít do nějakého finančního limitu, ale především ta potrava musí být kvalitní. Rozhodně není pravda, nebo taková představa některých lidí je, že zvířata můžou sníst to, co třeba pro lidi už není dobré, tak to není, tak to určitě nefunguje a veškerá potrava, kterou my zvířatům dáváme, tak musí být vlastně v kvalitě odpovídající požadavkům na lidskou spotřebu. A já se ještě zeptám vůbec na to, zdali třeba ošetřovatel si může vzít na nějaký delší čas dovolenou, protože samozřejmě ty zvířata jsou na něj zvyklá, ať už se bavíme teď třeba o krmení, tak vůbec o té péči, třeba o tom uklidu a tak dále. Tak jak třeba reagují na to, když potom tam přijde někdo jiný? No, přijde na to, jak kdy a jak která zvířata, ale může si vzít dovolenou. Určitě ošetřovatel si může, on si dokonce musí vzít dovolenou, protože my máme v knihovničce takovou knížečku, která se jmenuje Zákoník práce a ta přímo předepisuje, kolik dovolené, kdy si musí všichni, tedy i ošetřovatele, vybrat. A je to ale tak, že samozřejmě ta zvířata by neměla být fixovaná na jednoho člověka, ale třeba na několik lidí, kteří se vzájemně zastupují. My třeba na tom úseku, který já mám na starost, tak máme 9 lidí, kteří z nich kdokoliv může vlastně pracovat kdekoliv. U těch zvířat můžou se vzájemně zastoupit a ty zvířata to vůbec nějak nepoznají. Je potřeba, aby ti lidi si předávali prostě veškeré informace a aby všichni ty zvířata znali a aby prostě věděli, co mají dělat, ale je pravdou, že když nastane nějaká komplikovaná situace, jako třeba narození nějakého mláděte, tak je lepší, když je u toho ten člověk, který to jako kmenově dělá, protože ten si všimne třeba nějakého detailu v chování nebo tak má s tím nějaké osobní větší zkušenosti. Teď bych se s dovolením zeptal také na to, jak vlastně zoologická zahrada postupuje, co se týká svého růstu, protože já jsem si samozřejmě všiml, že v poslední době se vlastně rekonstruovali, modernizovali některé pavilony, tak jestli byste nám popsala třeba toto i s ohledem na výběhy, některé jsem zaregistroval, že jsou taky nové.
No, tak pokud se týká výběhu, tak nás donutila situace, protože naše zoologická zahrada se nacházela dříve v lesním prostředí a o naše lesy v minulých několika letech pečoval inženýr Herwart a inženýr Eberhard, což byly vichřice, které tam zkosily většinu stromů a samozřejmě stromy padaly na oplocení, takže mnohé výběhy bylo potřeba oplotit znovu, vybudovat nové přístřežky třeba, aby se zvířata mohly schovat, protože tam, kde dřív byl stín, tak teď stín není, protože tam nejsou stromy. No a při té příležitosti teda se spojilo samozřejmě příjemné s užitečným a vybudovaly se i nějaké nové výběhy. Druhá věc je v tom, že je takový určitý posun, že se během posledních, dejme tomu 10 let, buduje taková trasa safari pro safari vláček, pro návštěvníky. A je to proto, že jednak se snažíme, nebo snažili jsme se odklonit trasu tohohle vláčku od trasy, kudy chodí pěší návštěvníci, aby se nemuseli vyhýbat. Dříve za starých časů jezdil vláček mezi návštěvníky, což není ideální. Druhá věc je, že se s tím vláčkem můžou podívat z jiného pohledu nebo tam, kam prostě pěšky se nedostanou. No a proto teda taky vznikaly různé nové výběhy a různé nové destinace, kde ta zvířata jsou, prostě se trošku podoba té zoologické zahrady mění průběžně. No, pokud se týká pavilonů, tak pavilony samozřejmě upravujeme, provádíme různé rekonstrukce, rozšiřujeme. Finance teda na stavbu nějakých nových velkých pavilonů nebyly, ale poslední třeba, co se postavilo, je pavilon Kalahari, kde máme zvířata z subsaharské Afriky a tento pavilon je asi 3 roky v provozu, počítám, ten je nový poměrně. Jasně, jasně. Ještě se zeptám, co se týká těch výběhů, tak třeba ten safari vláček je oblíbený mezi návštěvníky nebo převažuje to klasické procházení vlastně svým tempem? No, tak on u některých návštěvníků je oblíbený, u některých není, ale většinou to probíhá spíš tak, že ti návštěvníci si se projedou tím safari vláčkem a pak si to ještě projdou sami, protože safari vláček jede svou rychlostí a oni se chtějí třeba u něčeho zastavit nebo tak, ale dá se říct, že oblíbený je, určitě ano. Super. Co se týká zvířat, po kterých byste toužila, to už jste tak trošku zmiňovala. Zeptám se, jestli třeba máte i nějakou zpětnou vazbu od návštěvníků, jestli se třeba neptají po nějakých zvířatech, napadá mě třeba slon. Lidi se ptají po slonech, určitě se ptají po slonech, ale sloni nejsou úplně vhodní do naší zoologické zahrady, protože sloni potřebují velkou plochu na rovině, což u nás není. A druhá věc je, že potřebují docela velké množství vody, což u nás taky není. Takže já si teda nemyslím, že bychom za každou cenu museli mít slony, když pro ně nemáme dobré podmínky. My naopak se snažíme, jakožto zoologická zahrada, věnovat se některým druhům zvířat, která třeba jsou menší a nemají takovéhle konkrétně nároky, ale některá jsou náročná z hlediska chovatelského, protože máme velmi šikovné ošetřovatele a některá ta zvířata opravdu u nás se daří, zatímco jinde se třeba tak nedaří. Tak my jsme se pomaličku dostali na úplný závěr dnešního rozhovoru, ale musíme říct, že máme také pro diváky a posluchače připravenou soutěž. Vy jste nám donesla krásné dárky z Olomoucké zoologické zahrady, kteří teď je naši diváci, kteří se koukají na tento rozhovor i vidí vlastně na obrazovce. No a nám se sluší doplnit také soutěžní otázku, kterou jsme společně vymysleli. A ta zní tak, kolik let je nejstarší žirafě, nebo respektive v tomto případě žirafákovi,
mám pocit, že se jmenuje Mark, jestli se nepletu. A pokud jste dobře poslouchali, tak správná odpověď zazněla během dnešního povídání, takže napište nám do komentářů, ať už na YouTube nebo klidně na Facebooku, a my potom ze správných odpovědí vylosujeme vlastně výherce těch krásných cen, které nám paní Veselá donesla. Tak já ještě mám také malou pozornost pro vás za to, že jste byla dnes u nás naším hostem, takže prosím přijměte takové naše červeno-bílé panoště a najede jako malou vzpomínku, takovou pozornost, kterou si měřím odnesete sebou domů. Tak já vám na závěr už musím jenom poděkovat za to, že jste dorazila dnes k nám do studia. Samozřejmě popřát vám hodně štěstí, ať už v rámci péče o zvířata, tak samozřejmě také v osobním životě. Doufám, že se vám bude dařit. Děkuju. Tak mějte se krásně, samozřejmě to samé přejeme i olomoucké zoologické zahradě, kam určitě i vy doražte se podívat. Myslím si, že počasí teď bude už jenom lepší a lepší. Mějte se hezky, já se s váma loučím a na další rozhovor se budete moct těšit zase za 14 dní. Do té doby, ahoj.